Martin Lípa a právě se nacházím v Litoměřicích. Mám tady pro vás jednu opravdu výjimečnou nemovitost. A tak jako každý příběh někde začíná a někde končí, tak dnes večer tady společně ukončíme jednu etapu tohoto úžasného domu. A už zítra ráno bude právě na vás rozhodnutí, jak se tenhle ten příběh bude vyvíjet dál. Si představit, že byste tenhle sen rozvíjeli i vy? Jestli jo, tak nečekejte vůbec na nic, vemte telefon, zavolejte mi a rád se tu s váma uvidím. Mějte se krásně.